Vítejte na fdrive.cz u dalšího zajímavého testu. Tentokrát tady máme Fiat 600e a jak už název i design tohoto auta napovídá, je inspirované ikonickou šestistovkou. Ovšem, tohle auto je o poznání větší, ale k rozměrům se dostaneme později. Nicméně, design je jedna věc a technika, která v tomhle autě je, je pro nás už poměrně známá, protože je to technika, kterou sdílí Fiat 600e s mnoha jinými vozy koncernu Stellantis. Pojďme se tedy na tohle auto podívat blíže. Pokud jde o kategorii, kam se tohle auto řadí, tak to není úplně jednoduché ho zařadit, protože na první pohled vidíme, že jde o crossover, poznáme to podle zvýšené světlé výšky, větších kol a oplastování blatníků. Nicméně, pokud jde o tvar karosérie, tak je to spíše hatchback. Takže ano, crossover je kříženec a tohle je podle mě takový kříženec SUV, ze kterého má spíše ten trochu vyšší podvozek a hatchbacku, ze kterého má tvar karosérie. Pokud jde o rozměry, tak délka tady je necelých 4,2 metrů, což znamená, že pokud by to byl hatchback, tak by patřil spíše do segmentu B, tedy malých vozů. Někde někam možná na rozhraní segmentu B a segmentu C, ale spíše bych ho řadil do segmentu B. Šířka pak tady je necelých 1,8 metrů, bez zrcátek, se zrcátky je to necelé 2 metry a výška je zhruba 1,55 metrů. To jsou tedy opravdu rozměry, které spíše odpovídají hatchbacku na pomezí segmentu B a C. Pokud se na to podíváme jako na crossover, tak potom bych ho jednoznačně řadil do segmentu B, tedy malých crossoverů. To jsou tedy vnější rozměry a pojďme se podívat na parametry auta. Jak už známe z jiných vozů na téhle platformě Stellantisu, tak jde o auto, které má motor uložený vpředu pod kapotou, jde o asynchronní elektromotor, zkrátka je to platforma, která se používá i pro spalovací vozy. Ostatně i Fiat 600 můžete mít se spalovacím motorem. Tenhle elektromotor má výkon 115 kW, což zajišťuje zrychlení z 0 na 100 za 9 sekund a rozjede se na maximální rychlost 150 km za hodinu. Pokud jde o spotřebu, tak ta je 15,1 až 15,2 kWh na 100 km podle VLTP v kombinovaném režimu a dojezd tedy odpovídá zhruba 407 až 409 km podle VLTP na jedno nabití. Když se ale podíváme na městský dojezd, tak v městském cyklu tohle auto by mělo ujet přes 600 km nebo okolo 600 km, ale v té úplně maximální hodnotě, řekněme s nižší výbavou, dokonce přes 600 km na jedno nabití. To tedy ukazuje na to, že podobně jako mnohé jiné elektromobily si tohle auto ve městě vede úplně nejlépe. Základem každého elektromobilu je baterie, ta je tady uložená, jak je běžné, v podlaze vozu. Má 400 V architekturu, stejně jako ostatní modely na téhle platformě. Její celková kapacita je 54 kWh, využitelná pak je 51 kWh a jde o baterii Li-ion s chemií NMC. A pokud jde o její nabíjení, tak má třífázovou palubní nabíječku o výkonu 11 kW, což je v současné době a v téhle kategorii takový standard. A rychlo nabíjení je na dnešní dobu už trochu pomalejší, nicméně na tuhle velikost baterie podle mě dostačující a jeho maximální výkon je 100 kW. To jsou tedy základní parametry. Pokud jde o nabíjení, tak určitě se můžete těšit i na test nabíjecí křivky, kde podrobně rozebereme právě to nabíjení. No a teď se pojďme podívat na to, co vás na tomhle autě zaujme na první pohled, a to je design. Jak už jsem říkal v úvodu, je zde naprosto jasná inspirace ikonickým Fiatem 600. Ostatně je to v poslední době strategie Fiatu, protože téměř všechny modely mají inspiraci v modelech z historie a většina z nich má inspiraci právě v modelech 500 a 600. Tohle je tedy inspirované větší šestistovkou, která ovšem v té době byla mnohem menší, byla pouze dvoudveřová. Tady máme pětidveřovou karoserii, kam se vejdou minimálně 4 cestující. A při trošku omezeném pohodlí by se sem mělo vejít 5 cestujících. Inspiraci v legendární šestistovce vidíme hned ve tvaru světel, která sice nejsou přímo kulatá, tak jako známe z té staré šestistovky, nicméně tak, jak to můžeme vidět třeba i na pětistovce, tak ten kruh
tam je naznačený, ten tvar je si spíše takový oválný, to hlavní světlo má tvar půl oválu, abych to asi co nejpřesněji pojmenoval, ale je to doplněné do celého toho oválu a spolu s těmi světly pro denní svícení to doplňuje ten vzhled klasické šestistovky nebo alespoň inspirace. To tomu napomáhá i tvar přídě, která je čistá, stejně jako klasická šestistovka měla přijít bez nějakých výrazných otvorů chladících. Vlastně šestistovka chladící otvory neměla vůbec, tady přece jenom nějaký malý chladící otvor máme. Šestistovka měla chladící otvory vzadu, ale i tady je snaha udělat tu příď co nejhladší, aby to právě evokovalo tu inspiraci v původní šestistovce. Co mě tady zaujalo je, že na rozdíl od původní šestistovky zde úplně chybí logo Fiat a místo loga Fiat tady máme pouze logo 600 a stejné to je i na dalších místech, například tady u světla na bočním blatníku i na kolech, všude chybí logo Fiat a je tady pouze logo 600. To logo 600 pak trochu naznačuje to, co jsme viděli na původní šestistovce, protože původní šestistovka měla uprostřed logo Fiat a pak měla takové chromované lišty, které z toho loga vycházely a tady máme vlastně nápis 600 a takové chromované lištičky malé, které z toho vychází, takže i tenhle detail napovídá tu inspiraci v původní šestistovce. No, nicméně, pojďme se na to auto podívat z boku a ze zadu, kde také tuhle inspiraci uvidíme. Pokud se podíváme z boku, tak sice proporce jsou úplně jiné než u původní šestistovky, která byla, jak už jsem říkal, dvoudveřová, měla takové krátké okno a ta karoserie byla krátká, krátký rozvor. Tohle auto je výrazně delší už proto, aby mohlo být pětidveřové a dostatečně prostorné. Nicméně i tak tady ten základ té siluety vidíme, což znamená celkově zaoblené tvary karoserie a tady potom ta svažující se zaoblená a šikmá záď, podobně jako to vidíme u pětistovky Ečko, ať už té současné generace nebo té předchozí, která se sem dostávala z Ameriky. Takže i z boku vidíme ten design inspirovaný původní šestistovkou, stejně tak i ta kola ve mně evokují dojem staršího auta. Přiznám se, že nevím úplně, nepamatuju si, jak přesně vypadala kola na té původní šestistovce, ale každopádně tahle kola působí originálně a celkově mi pasují k tomuto autu. Ale pojďme se podívat zezadu, kde ten podpis původní šestistovky je ještě výraznější. Když se tedy podíváme zezadu, tak vidíme tu svažující se záď, která i v téhle části není kolmá, stejně jako to známe právě z těch starých Fiatků 500 a 600 a zároveň je zaoblená. A když se podíváme na zadní světla, tak opět jsou vertikálně orientovaná podlouhlejší světla. Na původní šestistovce sice byla užší světla, ale i tak to naznačuje tu inspiraci. Mimochodem, tady je asi jediné místo, kde je umístěné to logo Fiat, takže tady zezadu, jinak všude okolo auta jsem našel pouze loga 600. Tady je tedy logo Fiat a model je označený tady dole na tom plastu. Je to v podstatě jako vylisované do toho plastu. Je tady takový zajímavý detail v podobě italské vlajky, která je schovaná v proužku, který prochází těmi číslovkami. Tady pak máme Ečko, které naznačuje, že jde o elektrickou verzi. Když jsme tady vzadu, tak se pojďme podívat na zavazadlový prostor, který v těchto autech samozřejmě trochu padne za oběť designu. Známe to i z pětistovky, ať už předchozí nebo současné generace. Zkrátka ta svažující se záď, která není kolmá ani v tomhle prostoru, nějaké místo uvnitř ubere a pojďme se podívat, kolik ho tady ubylo. Ten zavazadlový prostor má oficiální objem 360 litrů, což je za mě v téhle kategorii dostatečné. Pokud bychom to auto řadili mezi hatchbacky segmentu B, tak by to byl dokonce i nadprůměr. Máme tady mezipodlážku, která je téměř zarovnaná, je tady možná nějakých 8, maximálně 10 cm schůdek, ale je jinak téměř zarovnaná s tou nákladovou hranou, která je trochu vyšší vzhledem k tomu vyššímu podvozku. A tady pod touhle podlážkou je potom takový
užší prostor, který se hodí zejména na kabely, protože samozřejmě vzhledem k umístění motoru vpředu nemáme vepředu takzvaný frank, přední kufr, takže kabely je potřeba mít tady vzadu. Už jsem zmiňoval základní objem toho kufru, který je 360 litrů, což se počítá po úroveň téhle poličky. Já ji schválně takhle spustím dolů. Ale velký rozdíl oproti konkurenčním hatchbacku bude právě nad tou poličkou, protože to je objem, který se do toho oficiálního objemu nepočítá a ten je tady výrazněji zmenšený právě tím, že ta karoserie už má více svažující se záď, než mívají běžné hatchbacky této třídy. Takže je potřeba počítat zkrátka s tím, že ten design, který je rozhodně stylový a mně se to auto líbí, tak si vybral nějakou daň a to velikost zavazadlového prostoru a jeho využitelnost, pokud to budete chtít třeba při nějaké občasné delší cestě naložit takzvaně až po střechu. Podle mě ten zavazadlový prostor u auta téhle kategorie, které je určené podle mě primárně do města a na nějaké jízdy v blízkém okolí, není to úplně typické rodinné auto, tak si myslím, že ten zavazadlový prostor tady je dostačující. A pojďme se podívat, jak šestistovka vypadá uvnitř a kolik místa zbylo tam. Pojďme se tedy podívat na interiér auta a já tady mám už sedačku nastavenou na svoji běžnou polohu za volantem. Co se týče prostoru, tak tady na přední sedačce to považuji za dostatečné, byť pokud by tady byl ten střední tunel trochu užší a měl bych tady víc prostoru na svoje dlouhé nohy, tak by mi to vyhovovalo víc, ale dá se to tady takhle zvládnout. Pokud jde o design přístrojové desky, tak i tady vidíme odkaz na původní šestistovku, zejména v tomhle takovém oválném tvarování, oválná taková, není to chromovaná lišta, ale šedá leskle lakovaná lišta. A tady je taková plocha, která v původní šestistovce byla lakovaná v barvě vozu, protože to bylo plechové a bylo to vlastně součástí karosérie, takže lakované v barvě vozu. To v tomhle konkrétním autě sice nemáme, je to tu taková bílá perleť a je to plastové, není to kovové. Nicméně opět tady v tom je vidět takový ten odkaz na tu historii, na tu původní šestistovku. Když se podíváme na sedačky, tak ty jsou v tomhle autě v podobném odstínu jako tahle plocha a mají tam vyšitý nápis Fiat a to tak, že tam je několik těch nápisů poskládaných za sebou a vytváří to takový zajímavý vzor na té sedačce a je to vyšívané, vidíte, takovou tyrkysovou nití, takže to na té světlé sedačce krásně vnikne a stejně tak tady potom na zadní části na opěradle, tak tam máme vyšité tou stejnou barvou logo 600. Takže zase Fiat je tady pouze v téhle části a není to úplně přímo logo, spíše to z toho nápisu Fiat udělaný takový vzor, ale je to hezky udělané a logo 600 je tady výrazné na opěradle sedačky. Logo 600 máme i na volantu, takže ani tady neuvidíme logo Fiat přímo. Když se podíváme na výplně dveří, tak i tady vidíme takovou kombinaci, která se snaží navazovat na tohle. Je tady taková ta lišta, ta šedá leskle lakovaná a potom tahle část je v té světlejší barvě, vlastně v podobné barvě, jako je tak pravděpodobně syntetická kůže na sedačkách. Co se týče materiálu, tak ty tady jsou spíše obyčejnější, minimálně tady to máme takový obyčejný tvrdý plast, tady na přístrojové desce nahoře taky tohle je barvený plast, ale taky je tvrdý, takže úplně měkčené materiály tady moc najdeme, maximálně tady je měkčený plast, evidentně sice to má vzor podobný jako ta syntetická kůže, ale vypadá to, že to je jiný materiál a vypadá to na nějaký měkčený plast. Tady je taky potom trošku měkčený plast, je tady taková přihrádka, která je zakrytá tímhle skládacím dekorem, ale jinak tady jsou spíše tvrdé plasty v tom autě. Pokud jde o uspořádání, tak tady máme volič směru jízdy formou tlačítek. Ta tlačítka jsou větší, než znám třeba z Citroenu Berlingo, kterým teď jezdím poměrně dlouho, vlastně elektrické Berlingo, které má
taky ovládání směru jízdy pomocí tlačítek, ale tlačítka jsou menší, takže mi rozhodně vyhovují tahle větší tlačítka, protože zejména tlačítko D a B, kterým ovládám, jestli chci silnější nebo slabší rekuperaci, tak se za jízdy do toho mnohem lépe trefuje, než do toho miniaturního tlačítka v Citroenu, takže to rozhodně chválím, když už tady nejsou pádla pod volantem pro regulaci rekuperace, ale na druhou stranu uvítal bych spíše právě ovládání pomocí těch pádel pod volantem. A ještě je tady jeden zajímavý detail, a sice, že tenhle celý panílek s tlačítky pro volbu směru jízdy je úplně stejný jako například v Jeepu Avenger. Takže zkrátka tady je vidět ta koncernová provázanost a některé ovládací prvky nejenom, že jsou podobné, ale jsou dokonce stejné a přenesené z jednoho modelu na druhý. Ostatně tady potom ta parkovací brzda nebo volič jízdních modů je taky stejný jako v jiných vozech koncernu Stellantis. Pokud jde o tu technickou stránku, když auto zapnu, tak tady je kaplička, která je taková oválná, opět naznačuje ten design původní šestistovky, protože tam byl tachometr s takovým oválným krytem, takže to vypadá hodně podobně, jinak tady je taky takové nepatrné logo 600 nad tím. A pokud jde o displeje, tak tady máme středový displej infotainmentu, před řidičem v té oválné kapličce je samozřejmě taky displej, žádné mechanické ukazatele tam nenajdeme. Ty displeje vypadají hodně podobně jako v jiných vozech koncernu Stellantis, takže asi není potřeba to nějak podrobně procházet. Ten infotainment není tak propracovaný, jako známe například z vozů jiných koncernů, ale je to dostačující a vlastně všechny potřebné věci tam najdeme. Tady mám ukazatel najetých kilometrů, stavu baterie a podobně. Můžu si tady překlikávat stejně jako v jiných vozech koncernu Stellantis údaje o spotřebě. Takže tady mám třeba dva údaje, trasa 1 a trasa 2, které si můžu nulovat. A jinak tady já mám většinou zobrazený Apple CarPlay, ale když se podíváme na ten základní infotainment, tak ten je poměrně jednoduchý. Jak už jsem říkal, není to tak propracované, jako známe z vozů jiných koncernů, ale ty základní věci tady jsou, takže nějaké přehrávání hudby, telefon, navigace vestavěna, nebo údaje o energii, tok energie a nějaké statistiky, případně údaje o nabíjení, ale těch informací tady je poměrně málo a je tady samozřejmě nějaké nastavení například asistenčních systémů, na které se dostanu přímo tady tlačítkem s ikonkou autíčka. Já ale osobně z tohle infotainmentu většinu věcí nepoužívám a spíše mi vyhovuje navigace Waze, kterou mám v telefonu, takže zobrazení přes Apple CarPlay. A oceňuji, že Apple CarPlay tady je i bezdrátové, takže i když v tuhle chvíli nemám telefon připojený pomocí kabelu, tak můžu používat Waze. Připojení pomocí kabelu ještě zmíním, jsou tady dvě zásuvky, což rozhodně chválím, je tady USB-C, které je datové, což znamená přes USB-C si můžu připojit telefon, pokud bych z nějakého důvodu neměl možnost toho bezdrátového, tak zkrátka i datově si můžu připojit telefon. A pak je tady USB-A, základní USB, které je pouze na nabíjení telefonu, ale oceňuji, že tady jsou obě možnosti, protože i když USB-C už se stalo standardem, tak pořád je spousta lidí, kteří u svého mobilního telefonu mají na druhém konci kabelu USB-A a nemohli by si tady nabíjet telefon, pokud nemají například indukční nabíjení, které tady je taky. A proto chválím, že tady jsou oba dva konektory a je tedy možnost volby. No nicméně, tolik asi k tomu interiéru a pracovišti řidiče v tuhle chvíli stačí. A pojďme se podívat dozadu, kolik za mnou při mých 192 cm bylo místa. Tak zkouším si sednout za sebe a vidíte, že tady mám trošku problém se dostat. Sice se sem vejdu, ale nohy mám výrazně zabořené do sedačky řidiče a pravděpodobně by řidič cítil moje kolena v sedačce. Takže není to úplně pro dva lidi mého vzrůstu za sebou. Nicméně faktem je, že tohle auto je spíše asi určené pro
řekněme, rodiny, kdy tady budou sedět děti vzadu a není to na nějaké dlouhé cesty, pak si to dokážu představit. Co se týče prostoru na šířku, tak nejsem schopný to úplně přesně posoudit, nicméně nedokážu si představit, že bych tady seděl já třikrát vedle sebe, takže opět to není asi na to, aby tady seděli tři chlapy vedle sebe. Nicméně tři místa tady jsou, pokud půjde o rodinu s dětmi, tak stejně to bude spíše čtyřmístné, protože jsou tady pouze dva Isofixy a to auto je poměrně úzké, takže by se sem určitě třetí sedačka nevešla. Nicméně oficiálně je to pětimístné a pokud tady budou už větší děti bez autosedaček, ale ještě drobnější, tak si myslím, že se sem tři vejdou vedle sebe dozadu. Jinak, co se týče prostoru na nohy, na chodidla, tak to zase musím ocenit, že na rozdíl od většiny elektromobilů, kde vlivem toho umístění baterie v podlaze je poměrně málo místa mezi sedačkou řidiče a podlahou a není možné si tam zasunout chodidla, tak tady si je úplně v pohodě můžu zasunout, takže to rozhodně oceňuju. A co se týče materiálu, které tady jsou, tak i tady vzadu máme takové spíš obyčejnější tvrdší plasty. Zkrátka Fiat 600e je spíše stylovka, která si ale nehraje úplně na prémiový segment, minimálně materiály, které v interiéru používá. Já ještě zkouším víc vysunout tu opěrku hlavy a vypadá to, že jsem možná na maximu. Já to ještě zkusím, jo, ještě se mi tady... Ne, tak tohle je maximum. Což mi taky úplně nevyhovuje, protože tady vlastně ten spodek, ta spodní hrana té opěrky mi tlačí do krku, takže to není úplně pohodlné, když se opřu a tu hlavu mám více zakloněnou. Potřeboval bych ještě jeden stupeň nad sebou, takže zkrátka je vidět, že tady vzadu to není dělané úplně pro člověka o výšce, řekněme možná přes 185 cm. Nicméně i tak mám nad hlavou ještě pár centimetrů, takže co se týče prostoru, tak nad hlavou tady nějaké místo mám, ale není to úplně pohodlné a ta opěrka ani není tak uspůsobená, aby to šlo pohodlně nastavit. Ještě jsem si všiml, že tady je konektor USB-C, opět samozřejmě ne datový, to většinou vzadu nebývají, ale pro nabíjení, každopádně nabíjení je možné i pro cestující vzadu, sice pouze jedním konektorem a pouze tím USB-C, ale nějaké tu je. No a teďka už si budu sednout dopředu a půjdeme se projet, pokud se tedy ovšem odsud dostanu. To bude ještě trošku výzva, takže jdeme na to, já jsem tady teďka zaklesnutý, ale vypadá to, že se to podaří. Pokud jde o jízdní vlastnosti, tak začnu městským provozem, protože, jak jsem říkal, auto je to určené primárně do města. A co se týče manévrování, tak se s tím manévruje dobře, parkuje dobře, protože to auto má kompaktní vnější rozměry. Zároveň celkem solidní rate, i když ten je daný spíše rozměry auta, protože auta, která mají pohon zadních kol a tím pádem jednodušší přední nápravu, která umožňuje vyšší natočení kol, tak samozřejmě mají rate lepší, ale díky tomu, že je to celkem malé auto, tak se s tím dá jak v úzkých městských uličkách, tak například v garážích obchodních center manévrovat celkem dobře. To je tedy, co se týče manévrování. Jinak pokud je o jízdní vlastnosti, tak komfort je trochu snížený tvrdším podvozkem. Není to nějaký extrém, ale přece jenom je znát, že to nastavení podvozku je spíše sportovnější. Co se týče dynamiky, tak těch 115 kW je poměrně, řekněme, takový spíše podprůměr na poměry elektromobilů, ale ve městě při zrychlování skřižovatek to bohatě stačí. Když potom vyjedete mimo město, pohybujete se ve vyšších rychlostech, tak tam už přece jenom to zrychlení je pomalejší ve vyšších rychlostech, zejména pak na dálnici, protože maximální rychlost je pouze 150 km za hodinu, což naznačuje to, že i to zpřevodování je dělané spíše do nižších rychlostí, spíše do města. Ale právě tam, kde se to auto pohybuje nejčastěji vzhledem k jeho určení, tak si myslím, že si vede obstojně. Teďka jsme u křižovatky, máme červenou, jsme tady první, takže já budu moci vyzkoušet i zrychlení přímo z nuly. Schválně jsem si zapnul režim sport a uvidíme, až se nám rozsvítí zelená, jak rychle dokáže tohle auto akcelerovat. Tak vyrážíme.
Ten zátah není úplně tak, jak bych si představoval. Zkrátka není to nějaký ostrý elektromobil se sportovními ambicemi, ale na poměry spalovacích vozů je to velké zrychlení, takže jakožto elektromobil bude ve městě králem, ale samozřejmě není to auto, se kterým byste vyrazili třeba na závody ve sprintu. Pokud jde o jízdní vlastnosti v zatáčkách, tak tam se to sportovnější naladění podvozku hodí, ale i tady platí, že to není vyloženě sportovní nástroj. Zkrátka není to auto, které má sportovní ambice, je to stylovka, která se hodí převážně do města, nějaké kratší jízdy v okolí města. Má dostatečný dojezd i na to, abyste vyjeli někam dál, ale spíše ten prostor v autě je limitující. Zkrátka je to malé auto do města. A jako takové si myslím, že se povedlo a svým designem v tom městě vzbudí i patřičnou pozornost a rozhodně všedí velké město nezapadne. Pokud je o spotřebu, tak ta se po najetí necelých 140 km pohybuje zhruba na 15,5 kWh na 100 km. Jde o kombinaci zejména města a dálnice, protože jsem se pohyboval převážně po Praze, po Berouně a po dálnici mezi těmito městy. A pokud jde o městskou spotřebu, tak tu tady máme vyšší, to je mírně přes 16 kWh na 100 km, ale je to dané tím, že jsem tady po městě na poměrně krátkém úseku po vynulování zkoušel častěji dynamiku, což se samozřejmě do toho projeví více. Teoretická městská spotřeba je nižší a i mě při nějakých delších jízdách po městě se pohybovala spíše pod 15 kWh na 100 km, takže spíše na nižší hodnotě, než jakou tam mám teďka. Takže skutečně to dokazuje, že ve městě naopak budete mít vyšší dojezd než při jízdách mimo město a zejména po dálnici ten dojezd bude klesat, pokud budete využívat maximální povolené rychlosti 130 km za hodinu, protože v téhle rychlosti už to auto má vyšší spotřebu, ale na podrobnější vyhodnocení spotřeby v různých režimech si budete muset počkat do testu zaostřeno na spotřebu, kde se samozřejmě podívám podrobně jak na městskou spotřebu, tak i na spotřebu v různých režimech jízdy, včetně dálnice. Takže to je v tuhle chvíli k jízdě všechno. Zkrátka je to stylové auto, které neoslní dynamikou, vyloženě neoslní jízdními vlastnostmi, není to žádný sporták, ale zase na druhou stranu poskytne dostatečnou jistotu v podvozku. Je sice v zatáčkách cítit ta vyšší hmotnost auta, která je daná i tím, že baterie váží 340 kg, což je na takhle malé auto poměrně dost, ale zase na druhou stranu ta baterie je uložená dole, takže pokud nepožadujete vyloženě sportovní jízdní vlastnosti, tak vám zase to auto poskytuje dostatečnou jistotu, protože těžiště je auta nízko, nenaklání se tolik, to podporuje zároveň i tvrdší podvozek, takže pro takovou normální až lehce svižnější jízdu je to příjemné auto, které vám poskytne dostatečnou jistotu a můžete se na ten podvozek spolehnout. Pro sportovní jízdu to zkrátka není, i z hlediska toho, že to řízení je i v tom sportovním režimu, který teďka mám, přeposilované a řidič nemá takovou zpětnou vazbu, ale zkrátka tyhle ambice Fiat 600e nemá. Když se tedy shrnu, tak Fiat 600e je auto, se kterým se jezdí příjemně zejména po městě, zároveň je to stylovka, takže všedí velkoměsta nezapadne, jak už jsem říkal, a pokud jde o prostor, tak dokáže se poměřovat hatchbacky segmentu B, což znamená malými vozy, kam částečně míří, ale tím, že je to crossover, tak je na pomezí, řekněme, tří kategorií. A pokud jde o hatchbacky segmentu C, tak tam už prostorem na zadních sedačkách i zavazadlovým prostorem ztrácí, což je daň za ten už zmíněný stylový design. A samozřejmě s crossovery se taky úplně nemůže měřit, protože ty zpravidla, i když jsou to crossovery segmentu B, tak na zadních sedačkách mívají podobný prostor, ale ten zavazadlový prostor většinou bývá větší, protože klasické crossovery zkrátka mají trochu jinak tvarovanou záď, než má Fiat 600e. Ale pokud nevozíte
nějaké větší množství věcí, jezdíte spíše kratší trasy po městě a nepotřebujete úplně velký prostor v autě, tak vám to bude stačit a po městě vám tohle auto rozhodně bude vyhovovat. Mně se rozhodně Fiat 600e líbí. Můžete do komentářů napsat, jak se líbí vám designově, jestli byste o takovémhle autě uvažovali, které má zkrátka menší prostor, ale zase na druhou stranu opravdu stylový design, který je originální. A já se s vámi v tuhle chvíli loučím, přeju vám hezký den a elektromobilitě zdar. We'll be right back.